Který do konce úvodní části hry a Slávia vede po gólech Dimíška, Vlasáka 2-1, za domácí se trefil Pavel Kubiš, teď je další ostrý zákrok a to nevypadá vůbec dobře s Markem Tomicou, možná faul kolenem. Každopádně slávistická 14 stále klečí na ledě, tyhle obrázky nevidíme vůbec rádi. Věřím, že Marek Tomica bude brzy v pořádku. Oblíbenec slávistického kotle je odnášen s bolestivou grimasou. Tak jak k celé akci došlo? No tak Oldřich Kotvan tam zastavil na modré čáře Marka Tomicu.